Vítejte u dalšího dílu podcastu ze života e-mailu. Dnešní díl je trošku speciální, protože je to poprvé, co mám hned tři hosty. Tím prvním je Monika Taxová, je to CEO a zakladatelka Nebia Storeu tady v České republice. V tuhle chvíli má Nebia Store dvě prodejny v Praze a v Ostravě a e-shop. Dalším z mých hostů je Vojtěch Novotný, jako marketingový strateg, který právě v Nebia Storeu pomáhal nastavit marketingovou a e-mail marketingovou strategii. A mým posledním hostem je kolegyně Denisa Bábrová, naše e-mail marketingová specialistka, seniorka, která se o e-mail marketing pro Nebia Store stará. V dnešním díle jsme se bavili o tom, jak vůbec v Nebia Storeu přišli k tomu, že se chtějí začít velmi intenzivně věnovat e-mail marketingu, protože na to máme i ve Smart e-mailingu jednu case study, kdy v loňském roce zvýšili obrat o 365% právě ve vánoční sezóně. Takže jsem si říkal, že kdy jindy s nimi natočit podcast, než po roce zase na Vánoce nebo v průběhu vánoční sezóny, aby se s vámi mohli podělit o to, co se povedlo, na čem pracovali a co dělat třeba v budoucnu. Takže v dnešním podcastu se dozvíte, jak proběhl ten nástup, kdy díky e-mail marketingu zvýšili ten obrat o neuvěřitelných 365%, ale taky jsme se bavili o tom, jaké další kampaně v průběhu celého roku dělají, jak s klienty pracují a co třeba plánují do budoucna. Pro mě byl tenhle ten podcast opět velkou inspirací, takže věřím, že si ho užijete i vy a pojďme na to. Moc díky, že jste se dneska účastnili nebo účastníte našeho natáčení dalšího podcastu ze života e-mailu. Já tady vítám Moniku z Nebie, Vojtu a Denisu, naší specialistku na e-mail marketing. A my si dneska budeme povídat vůbec o Nebie a o e-mail marketingu v Nebie, ale možná ještě než se dostaneme úplně k e-mail marketingu, protože o tomhle většinou ty podcasty jsou, tak bych se zeptal nejdřív Moniky, jestli by nám vůbec něco řekla o Nebie, aby to, co se tady budeme bavit dál, tak aby mělo nějaký začátek a mohlo k něčemu být přilepený, na něco to jako navazovat a vůbec naši posluchači si mohli představit, v čem vlastně e-mail marketing v Nebie pomáhá a k čemu jste se třeba v minulosti a v budoucnosti rozhodli, že e-mail marketing chcete používat. Tak Moniko, jestli vás můžu poprosit něco o vůbec Nebie, o tom, proč tenhle projekt vznikl, e-shop a všechny tyhle věci. Děkuji moc a vítejte. Určitě. Díky. Já ještě upřesně vlastně vyloženě se tady bavíme o Nebia Store a vlastně franchisových prodejnách na jakoby centrále Nebia a takový. A tohle to vlastně vzniklo no, úplně nevinně. Já jsem vlastně s Nebia začala spolupracovat díky e-shopu, kde jsem měla i jiný konkurenční značky. A Nebia jsem vlastně úplně poprvé oblíkla na závodech vlastně bikini fitness, kde jsem sama závodila. Takže vlastně nejdřív vznikla spolupráce na e-shop, pak jsem začala, dalo se říct, jako vyhledávat, jestli mají vůbec kamennou prodejnu. A přišla jsem na to, že vlastně nemají žádnou kamennou prodejnu v České republice. Takže jsme se s majitelem domluvili a takhle vlastně vzniklo vůbec první, v podstatě já jsem koupila první franchízu na světě na kamennou prodejnu značky Nebia. To se vlastně stalo a otevřela se na Harfě. Rok vlastně potom, nebo rok a půl se otevřela Ostrava. A rok na to vlastně přišel Chodov. Takže takhle to celý vzniklo. OK, tři prodejny za tři roky? Za dva? Tři? Bylo to tři, plus minus tři, čtyři roky se otevřel vždycky jako jedna prodejna, no. A kdy to úplně celá začalo? Jako kdy se otevřela ta první prodejna a... Začalo to, je to 6 let, kdy vlastně jsme otevírali první prodejnu v galerii Harfa v Praze. Tak tím to celé se spustilo a odstartovalo. Tadle ta éra moje. OK, a říkáte kamenný prodejny a e-shop. S tím byl jako spojený, nebo? Jo, e-shop vlastně, já jsem s Nebie začínala spolupracovat díky e-shopu, kde já jsem si nejdřív domluvila spolupráci právě na ten e-shop. Takže vlastně e-shop šel ruce tak nějak s těma kamennýma prodejnama, kdy otevřela se Harfa a ten e-shop jsem tam furt měla a tak nějak jsem ho začínala budovat. A když se dneska podíváte zpětně, tak co je v těch 6 letech takový ten jako core toho vašeho biznisu? Jsou to ty kamenný prodejny nebo je to spíš e-shop?
Já si myslím, že covid zamíchal hodně kartama. Samozřejmě před covidem si myslím, že ty zákazníci byli zvyklí nakupovat a chodit si hlavně pro ten zážitek do té kamenné prodejny. Jo, ale myslím si, že opravdu asi nebudu mluvit jako jediná, kdo vlastní kamenné prodejny a je jedno, jestli to jsou v nákupních centrech nebo kdekoliv. Ale to zákaznické chování pociťujeme po tom covidu, že se trošičku v tom změnilo. Takže teď je to spíš, že se nám to přelilo do toho onlineu. A když skončil covid, nezačali se jako vracet lidi zase do těch kamenných storů? Nebylo to tak, že by jako měli chuť? Protože já to mám tak, že jako pracuji sice z domu, jsem rád doma, ale zároveň v té době covidu už to na mě bylo fakt hodně a byl jsem vlastně rád za jakýkoliv příležitost a moment, kdy můžu tak jít někam ven mezi lidi. Tak jako moje nákupní chování se nezměnilo. Já jsem v minulosti nakupoval v nákupácích a teď už to úplně jako nepreferuju. A spíš jsem ten onlineový typ, který si to vyzkouší a když mi to nesedí, tak to zase pošle zpátky. A respektive moje žena je ten onlineový typ. Takže spíš jenom, i když skončil covid, nebylo tam aspoň nějaký jako krátký takový jako pík toho, že ty lidi fakt jako chtěli do toho kamenného do té kamenné prodejny. Bylo to tam. Vlastně my jsme to tam zaznamenali na návštěvnosti těch prodejen, kdy přesně je to takhle, jak mluvíte, že najednou se to otevřelo a byl z toho velký boom. Jo, a hlavně nás v podstatě otevřeli v srpnu před Vánocema, takže tam jsme to pociťovali hodně, že ty lidi tam opravdu vzali útokem ty nákupní centra. Nyní to říkám, je to tak, že už se to tak nějak rozlilo, jak online, tak retail. Těžko se jakoby dá tohle asi určit. Některé měsíce jsou silnější na retailu, některé zase na onlineu. OK. Proč jste se vůbec rozhodli začlenit trošku víc e-mail marketing do svého podnikání nebo do té komunikace se zákazníkama? Protože vím, že v minulosti, než jste začali používat smart emailing, tak jste používali nějaký jiný nástroj, ale přece jenom přišla nějaká jako změna a nějaký jako větší impuls se e-mail marketingu věnovat. Co byl ten jako zásadní impuls? Proč najednou to jako přišlo, že tohle to bude jeden z těch kanálů, se kterými budete, díky kterému budete s klienty víc komunikovat? Mm-hmm. Teda ten impuls přišel vlastně s příchodem Vojty. Takže já teď Vojtovi dám slovo. To byl vlastně jeho nápad se začít víc tomuhle tomu všemu věnovat. Jo, já děkuju. Hele, to má tři důvody. Já když jsem nad tím přemýšlel, tak vlastně ten první důvod je 12 za 4, což je taková filozofie, kdy já vždycky se snažím, aby jsme dosahovali těch výsledků za 12 předchozích měsíců, za 4 měsíce. Je tam důležitý vždycky jako poodstoupit od těch aktivit, které se tam dělají a udělat jako nějaký reframing těch věcí a začít vlastně dělat věci ponovu. Nefunguje tam moc takový to, když nemůžeš, tak přidej zátopkovo, protože podnikání je běh na dlouhou trať a myslím si, že tady opravdu jako člověk musí postupovat systematicky krok za krokem, optimalizovat a neustále se rozvíjet a posouvat ten biznis tam, kam jako si to představujeme. Ta druhá věc byla potom, když jsme se rozhodovali, jaký ten nástroj využít pro ten remarketing, který já si vždycky myslím, že je ten základ, pokud já mám jako jít rychle těma výsledkama nahoru. Tak jsme vlastně šli po důvěře a šli jsme po orientaci na výkon. Ta důvěra je vždycky, já si myslím, to, co ten biznis zrychluje. To znamená, šli jsme do smart mailingu kvůli tomu, že já vlastně vás tam všechny dobře znám. Za tu dobu, co s váma děláme na různých projektech, tak vás znám osobně a vím, že když se něco domluví, tak byť nejsme vždycky na deadlinách, tak ale nakonec se k tomu výsledku doberem. Ta druhá věc, nebo ta třetí věc, která za mě tam hrála obrovský jako důvod, je ta orientace na výkon. Většina z nás jsme sportáci a jako sportáci jsme orientovaní na výkon. A já moc si nehraju na to, jestli to vypadá uživatelsky hezky, nebo jestli jsou tam nějaké věci, které mě vyhovují. Já se spíš dívám na to, co se děje vždycky jako na tom backendu. A když jsme zjistili, že jsme schopní tam dobře ovlivňovat doručitelnost, dobře jako si hlídat open ratey a dobře pracovat s proklikovostí a s trasováním, aby jsme zjistili to chování těch zákazníků, tak to byl ten důvod, proč vlastně jsme šli do smartu. OK, děkuji moc. Já jsem v tom slyšel i malou pochvalu, takže za to velké díky. Ale
To, kdy jste jako začali nakopávat e-mail marketing, tak bylo v roce 2021 v nějaký předvánoční sezóně. My jsme potom v zásadě díky tomuhle úspěchu psali i nějakou kejsku, kterou máme u nás ve smart emailingu na webu. Co byl ten takový ten jako základní pilíř toho, že se ta kampaň nebo vůbec ta předvánoční sezóna tolik vydařila, a bylo to jenom v e-mail marketingu, nebo vůbec se celkově ta sezóna vydařila? Možná, Moniko, jestli řeknete vůbec celkově, jestli ta sezóna se jako vydařila, a pak Vojta s Denny, jestli byste řekli o e-mail marketingu právě v roce 2021, čím to všechno jako začalo? Já tam vlastně jediný, co jakoby můžu říct, tak vlastně v roce 2021, tak tam se bojovalo ještě, já budu mluvit globálně, takže zase za mě, já to moc nerozlišuju, jestli online nebo retail, pro mě je vždycky tak nějak nejpodstatnější ten výsledek konečný. Takže tím, že my jsme měli v podstatě 5 měsíců zavřený vlastně ty prodejny, a já když se na to podívám jako celkově, tak si myslím, že v té době jsme si stáli dobře na to, co v podstatě my jsme jakoby řešili, a že jsme nemohli mít ten výtlak v tom retailu a tak nějak celkově, takže za mě se ta sezóna podařila. OK, Vojto, co se týká nějakého jako e-mail marketingové strategie, a tak nebo možná Denny, jestli můžu poprosit nejdřív tebe, jestli bys něco řekla vůbec o té e-mail marketingové strategii, kterou celá tahle spolupráce jako dlouhodobá nastartovala, a pak když tak ještě požádáme Vojtu o doplnění. Jasně, děkuju. My vlastně spolupráci už jsme začali před touhletou výkonnou sezónou někdy srpen, tuším, kde vlastně na začátku byl samozřejmě onboarding a starali jsme se o to, aby jsme vytrhli transpaty shopu tam, kde ho to pálí. Takže vlastně první, čím jsme začínali, byla automatizace na elektronický produkt, což jsou dárkové poukazy, aby tenhle ten systém byl vlastně automatizovaný a jde vlastně přes nás. A do dneška jede, samozřejmě jsme dělali nějaké optimalizace, ale myslím si, že funguje skvěle. A pak to druhý, a to, co vlastně se svezlo už s tou úspěšnou předvánoční sezónou, byl sběr nových kontaktů, který jsme nasadili. Ten vlastně začal okamžitě fungovat. Rozjeli se automatizace z těch základních, jako je opuštěný košík. A samozřejmě jsme dávali ve one-time rozesílkách lidem tipy na dárky, protože samozřejmě před těma Vánoci ne vždycky každý, kdo proudí na ten web, jde nakoupit čistě pro sebe, ale ty zákazníci většinou hledají, co by mohli koupit těm lidem ve svém okolí. Takže tam je to pak o tom postavit dobře i ty one-time rozesílky, aby zacílili na tuhletu dobu, na to přemýšlení zákaznické přesně tam, kam mají. A spustila se vlastně nová kolekce, která vycházela v září, což bylo taky velký plus, když byly zavřené prodejny a byl covid, tak samozřejmě ten online bylo to jediné místo, kde ty zákazníci k té nové kolekci měli jako přístup. Takže tohle to všechno si myslím, že bylo klíčové v tom, že ten úspěch byl tak veliký, a samozřejmě taky je to v poměru k něčemu, co bylo vlastně dřív nahodilý. E-mail marketing neměl vlastně plán, nebyl vlastně uchopený tak, že je tam nějaká strategie, ale něco vyšlo, něco pošlem, a s výsledkama se dál, a když tak Monča asi doplní, se dál nějak jako nepracovalo. Takže to, že jsme tohleto změnili, že jsme tomu dali jsme tomu jako směr, víme, co kdy chceme dělat a proč to děláme, tak je za mě klíč k tomu, že ty výsledky můžou být dobré. A to je jako dobrý point. Moniko, mohl bych se zeptat, jak vlastně předtím fungoval e-mail marketing? Já to asi říct nechci. OK. Dobře. Ne, my jsme tohletou cestou, to se přiznám, jako moc netlačili. No. Nějak jsme se o tohle to nezajímali, a samozřejmě teď zpětně si tak nějak uvědomuji, že třeba to mohlo být dávno už třeba úplně někde jinde. Jo. Takže, ale přišlo to prostě, jak to připnělo, takže... Ne, já hrozně děkuju za tohle, co říkáte, protože ono, my se velmi často potkáváme i na konferencích s lidmi, kteří mají databázi jako několik tisíc zákazníků a nikdy na ně neposlali žádný e-mail. A podle mě je extrémně důležitý, aby čím dál víc zaznívalo, ale zaznívalo to nejenom od lidí z těch SaaSových AP, který se tomu jako věnujou, na čem mají postavený biznis, že jo. Takže každý si pak řekne, jo, jasně, to je nějaká reklama, kampaň, cokoliv, a jsou to jenom jako
skvělý příběhy, ale já mám pocit, že já jsem vlastně za to hrozně vděčný, když takhle někdo opravdu řekne z té reality, že je důležitý se tomu jako věnovat, protože i teď, nedávno, byli jsme zase na konferenci a jenom v průběhu té konference přijde 5 až 10 lidí, kteří mají v databázi x tisíc kontaktů a nikdy, nikdy v historii na ně neposlali ani jeden e-mail, ani jeden. No. A vlastně si říkají, hele, ono to má jako čas a ono to možná jako počká a pořád se věnujou takovým tím jako jiným kanálům. Velmi často prostě Facebook, PPCčka, v modě jsou to nějaký influenceri a touhle formou takový to jako pušování a úplně se zapomíná na ty lidi, který už nakoupili. Je to tak, my jsme v podstatě touhletou formou tak nějak šli, no. My jsme tam vlastně volili Instagram, vlastně placený různý kampaně, všechno. A na tohle to se přiznám, já jsem asi osobně úplně jako zapomínala a to asi možná i z toho důvodu, že já patřím mezi tu sortu lidí, že když mi přijde e-mail, tak já to prostě nečtu, jo, jako když je jakoby reklamní. A pak samozřejmě tohle to se může říct asi spousta lidí, že když to nedělám já, tak to nebude dělat nikdo, že jo. Ale teď opravdu vidím, když vlastně tam vidíme ty čísla a co to všechno jakoby přináší a že to furt jakoby roste a jde to nahoru, tak to smysl určitě má, no. OK, děkuju moc. Denny, ty jsi ještě říkala, že se spustil úplně na začátku nějaký sběr kontaktů. Co se použilo pro právě jako nový kontakty, aby ta databáze trošku víc jako rostla a zákazníci se připravovali na to, že nakoupí? Jasně, nasadili jsme vlastně pop-up okno a samozřejmě je tam i banner, který vede k registraci. Pop-up vlastně láká lidi na 10% slevu na první nákup, což stávající systém byl, tuším, že zaregistrovaní měli 10% na každý nákup a tohle to jsme vlastně změnili. Takže jsme tam dali ten pokus na ten první nákup, kdy můžeme poskytnout slevu 10%, aby zákazník měl ten zážitek z toho nákupu a vyzkoušel si, jak Nebia Store funguje, ale každý další nákup už potom měl zaplnou. Takže tohleto byl ten lead magnet zrovna u Nebia Store, který se pro nové zákazníky použil. A můžu se zeptat, ještě já nevím, jestli Vojto, ty nebo Monika, ale jak to potom působilo na zákazníky, když jste přestali nabízet slevu, nebo takhle to z toho chápu, že potom už nebyla sleva na každý nákup 10%, ale bylo to jenom na ten první nákup. Zaznamenali jste nějakou nevoli od lidí, nebo jste těm, kteří už tam jako v minulosti byli, tu slevu nechávali a těm novým už se dávali jenom 10% na první nákup, nebo jak se s tímhle pracovali? Protože zase je to nějaká celkem jako zásadní změna té strategie, kdy by ty stávající zákazníci mohli třeba cítit, že o něco přichází najednou. Hele, za mě je to o tom, jak se o ty lidi začneš starat. Jo, a to je, už to tady zaznělo, ale já se k tomu budu vracet pořád. Spousta firem má hrozně velký mailing listy a nepracuje s těma databázima. Proto já si myslím, že ten remarketing opravdu, pokud chcete jako jít nahoru s těma výsledkama rychle, tak je zrovna ten nástroj, který je na to úplně nejlepší. A my vlastně jsme udělali to, že jsme se o ty lidi začali starat. Začali jsme se starat o ten mailing list tak, aby jsme zvedli angažovanost těch lidí, kteří vlastně s náma do té bubliny sociální šli, začali vnímat ten brand a díky tomu v podstatě se nám stalo to, že ty lidi k nám začali chodit opakovaně a pravidelně nakupovat. A teď samozřejmě, že jsme začali, a to je hodně jako práce holek, protože jak Denisa, tak Monča tam začali pracovat, na jedné straně se muselo začít pracovat víc na e-shopu a na druhé straně se do toho připravovali automaty, tak, aby opravdu my jsme jako sledovali to chování toho zákazníka jako takového. A tím, jak on se chová, tak vlastně jsme mu tam ukazovali produkty, které jsou podobné těm produktům, který on si vlastně kupuje. Jo? A díky tomu vlastně se to celé rozběhlo. Super. Ještě možná zůstanu u té loňské vánoční sezóny, ale ono už tohle jsou taková nahrávka na to se pobavit o tom, co se vůbec jako dělo i po Vánocích a co se děje jako pořád. Ale ono teď jako Vánoce jsou v zásadě aktuální. Vůbec v e-commerce teď se mluví hodně o tom, že přichází nějaká krize. Velmi často to někde sleduju v nějakých diskuzích, že se některým e-shopům nedaří, přichází na scénu nějaký marketplace a všechny tyhle věci, takže myslím si, že spoustu lidí se chytá různých věcí.
Co je třeba pro tu letošní vánoční sezónu pro vás bylo jako klíčový v rámci toho, jak se na ní jako připravit? A možná ještě, kdy už jste se vůbec začali připravovat na takovou jako vánoční sezónu? Já se na to ptám z jednoho důvodu, protože my jsme připravovali takový vánoční checklist a připravovali jsme ho asi v polovině září a já jsem poprvé v polovině září viděl vánoční stromek a zase mě to překvapilo, že v polovině září vidím někde už vánoční stromek, takže mě to vždycky každý rok překvapí, že v září už vidím někde vánoční stromky. Tak kdy se... Takhle, já se možná vrátím tomu, kdy jste se začali vůbec připravovat na vánoční sezónu a potom se můžeme vrátit k těm dalším věcem. Za mě jsme začali v létě, jo, kdy opravdu už jsme si jako začali připravovat ten marketingový plán na celý to druhý pololetí, protože ty Vánoce je jeden z těch věcí, které po té cestě jdou, jo, protože předtím ještě Black Friday a do toho my vlastně ještě jako běžíme s novýma kolekcema. Ale to, co vlastně je ten velký rozdíl oproti loňským Vánocům, je ten, že my vlastně máme data. Jo, předtím jsme je neměli. Takže my už, a to je zpátky, se vracím k tomu, že tím, jak jsme schopní trasovat to chování, tak my vlastně jsme schopní i zároveň jako jim nabízet to, co oni, na co slyšejí, to, co chtějí. To je asi za mě celý. Deniska možná k tomu řekne víc. Deny? Jo, je to přesně tak. Tím, že vlastně máme data z minulého roku, tak víme, co kdy chceme pouštět a co jako fungovalo a co můžeme ještě víc zlepšovat. A přesně jak říkal Vojta, nejsou to jenom Vánoce pro e-shopy a myslím si, že je to pro všechny e-shopy globálně. Se blíží ten velký Black Friday, kdy vlastně jsou to žíně a objednávky tam takhle lítají. Takže z tohohle toho vytěžit ještě víc, než jde organicky a tomu našemu zákazníkovi, kterého už v databázi máme, vlastně nabídnout tu informaci o tom z první ruky, tak to je přesně to, jako kam míříme a kam cílíme. A Vánoce tím, že, jak říkal Vojta, máme data z minulého roku, takže víme, co chceme nabízet a samozřejmě to budeme tlačit ještě dál a výš a budeme zkoušet nové věci, máme nové nápady, kterýma vlastně ty kampaně, ať jsou to automatické a nebo one-time rozesílky, budeme podporovat, aby jsme tam tu konverzi přivedli ještě na větší procento. OK, mám dvě otázky. Jedna je na Moniku. A mě zajímá, jak vnímá Monika Black Friday. Jo? 6 let kamenný prodejny, e-shop, předtím nějaký e-shop. Jak vnímáte Black Friday? Já se na to ptám z jednoho prostého důvodu. Pro mě, já jsem na to naprosto, ale naprosto, se mnou vůbec nic nedělá. Takže jak vnímáte vy Black Friday a vůbec, jaký to má třeba dlouhodobě, ten dopad jako na biznis, protože jasně, jsou takový ty dny v roce, který mají nějaký svůj jako pík, ale mě by vlastně hrozně zajímalo, jak se to reálně vyvíjí a jak to zákazníci reálně využívají. No, já jakoby musím říct, že to u nás není ani Black Friday, ale tím, že my máme výprodeje ne jako klasická, jako sportovní a obchodní značka, tak my je máme jednou za rok. A u nás výprodeje a Black Friday je něco prostě neskutečného. Já to fakt sama kolikrát jako nechápu, ale tam se opravdu jede jako u nás v tomhletom na objem. Jo. Takže já se na Black Friday strašně těším. OK, super, super. A Deny, pak ta druhá otázka, to bylo na tebe. Data, tady teď za posledních asi 2 minuty padlo několikrát slovo data. Vůbec všeobecně mám pocit, že v e-commerce je to jako velký téma, ale zároveň taky z naší praxe vím, že jsou data a data, protože někdo má data a je vlastně rád, že má vůbec e-mailovou adresu a k tomu jméno, a už má pocit, že má data, ale předpokládám, že vy jste mluvili jako o trošku jiných datech, se kterými pracujete z loňska versus jako letošek, tak zase pro nějakou jako inspiraci a pro posluchače, co je vlastně jako dobrý vůbec mít za data a začít ty data sbírat, protože jestli předtím nebyly a teď najednou jsou, tak někde se ty data vzaly a nějak se s nimi jako pracuje a je to nějaký objem dat, tak jestli bychom trošku mohli rozvíjet tady to téma data. Určitě. Budeme trošku konkrétnějc, aby to slovo data nebylo tak abstraktní. Takže jaký data máme vlastně z minulého roku? Máme ty e-mailové data, to znamená, co bylo úspěšné na open rateu a chování těch zákazníků, kde klikali, kde neklikali. Běžely nám tam AB testy,
které vlastně mají dopad až do dneška, jakože jsme testovali hesla na tlačítkách, barvu tlačítek a podobně. Takže tohle to jsou všechno data, které už máme a s kterýma vlastně pracujeme nějak kontinuálně. Ale ty data, které budeme používat pro vánoční sezónu, jsou právě ty e-mailingové. To, která kampaň fungovala, v jakém čase fungovala, kdy byla poslana, tak tohleto už jako na to se můžeme podívat a tam budeme mířit. Takže když dám příklad, když víme, že minulý rok fungovalo datum 28.10., tak tady budeme se blížit tomu datu, ale zároveň i dnu v týdnu. Jo, a tohleto jsou věci, kdy vlastně ve spojení pak s analytikou vidíme ty píky a tam se můžeme trefovat. A tím, že máme vlastně ty e-mailové data z minulého roku, jako je open rate, click rate a víme, kdy jsme posílali a co fungovalo, tak to můžeme recyklovat a můžem to vlastně optimalizovat v tom, že samozřejmě nevezmeme ten e-mail a neuděláme kopii a takhle ho jako nepošlem, protože tam máme i ty naše zlatíčka, který nás vlastně sledují a otvírají a tím chceme dát zase nový zážitek. Takže určitě budeme komunikačně jinou formou, ale ty datumy a to trefení se do toho přemýšlení zákazníků, tam budeme vycházet z toho, co se posílalo minulý rok. Já jestli to ještě můžu doplnit, jo. To základní a nejdůležitější z těch dat jsou tržby. A já vždycky říkám, a na všech online, když se o tom začneme bavit, tak dívejte se na marketing obecně jako takovej, jako na investici. A v okamžiku, kdy prostě máte návratnosti dvojnásobný, trojnásobný, tak to jsou asi ty nejdůležitější data, které vám tam pod tím vlastně běžejí. Protože vy najednou vidíte, že začínáte trefovat potřeby těch zákazníků, který máte v databázi. Navíc je umíte časovat ty potřeby, což je super. A navíc ještě víte v podstatě jeho, já nevím, jak to mám říct, ale takový ten styl, který on vlastně upřednostňuje. A tohle všechno vlastně přinesete mu na stříbrném podnose a on přes jednoduchý klik potom jednoduše objedná a vy to okamžitě poznáte na účtech. Pokud se koukáte na video a neposloucháte jenom podcast, tak vám doporučím se vrátit zhruba tak 30 vteřin zpátky a podívat se na Moniku, jak se usmála, když Vojta řekl slovo tržby. To bylo jako zajímavý. Spojení Black Friday a tržby, tak to bylo něco, co Moniku opravdu jako potěšilo. Takže to bylo jako hezký, takže jestli se k tomu chcete vrátit, tak doporučuju. Ale samozřejmě nemusíte. Já bych se možná ještě jenom vrátil i k tomu jako průběhu roku, protože jednak mluvíme tady o nějakých datech, to je skvělý. Zároveň ale tady padlo, že se pouštěly nějaké jako automaty. V průběhu roku se určitě nasadily kromě opuštěného košíku a nějaký sběr nových kontaktů i možná nějaký další automatizovaný scénáře. Kromě klasických jako newsletterů, tak co třeba jako běží za ty automatizovaný scénáře, který mají ten výkon a můžou být pro posluchače zajímavý? Asi Denny? Jasně. Tak možná, když vezmeme ten rok ještě od začátku, tak určitě to byla nějaká angažovanost databáze, kterou jsme nejdřív zkoušeli a vlastně postarali jsme se o to, aby jsme tu databázi měli hezkou, čistou, angažovanou. To je takový to gro všeho, protože všichni chceme vidět ty hezký čísla na open ratech a samozřejmě potom na tržbách u těch, kteří zrovna jsou v procesu nákupu. Ten proces toho nákupu a těch automatů jde vlastně ruku v ruce. Takže ano. Já jsem se chtěla zeptat, ty jsi říkala, že angažovanou databázi, zase je to jedno z témat, který se teď hodně omílá. Mě by vlastně jako zajímalo, co se muselo stát, aby ta databáze byla angažovaná. Ještě se k tomu chci jako vrátit, protože zase je to téma pro spoustu lidí a tím, že už jsme se tady před chvílí bavili, že jsou uživatelé nebo lidi, kteří mají v e-shopu x tisíc zákazníků a nikdy na něj nic jako neposlali, tak zase myslím si, že jako velmi zajímavý téma, že vůbec u nebě to nějakou takovouhle formou angažovanosti něco se jako muselo stát. Tak co to bylo, co to znamená, že se museli ty kontakty angažovat? Tohle to vlastně bylo přesně ono. Tím, že se na tu databázi
komunikovalo nahodile e-mailem, takže my jsme vlastně na začátku měli databázi, která neměla ty open ratey tak dobrý, nebyla angažovaná, takže nějakou dobu jsme si ji nechali a pozorovali jsme chování těch lidí a samozřejmě jsme zkoušeli různý taktiky, jak je probudit, ale nijak jsme na to jako netlačili, protože v tom ne každý zákazník je vstřícný, ale Monča i Vojta si dobře uvědomovali to, že tam jsou kontakty, které už nás jako nikdy neotevřou, který vlastně ten e-mail nikdy neviděli a nikdy ho neuvidí. A to je vždycky jako fajn uvědomění toho, že jako kontakt, který neotevře, ti konverzi nepřivede. Jako nikdy. Takže vlastně chvíli jsme tu databázi sledovali a pak jsme ji samozřejmě očistili o ty mrtvé kontakty, o ty, kteří vlastně za celou dobu, co s nima komunikujeme, neotevřeli ani jeden e-mail. A vzpomeneš si prosím tě, kolik to tak procentuálně mohlo být třeba z té databáze? Ty logo, já bych řekla třeba 1/3 klidně. OK. Moniko, můžu se vás zeptat, jak jste se cítila, když jste přišla o 1/3 kontaktu z vaší databáze, kterou jste si tak pečlivě dlouho sbírala? Velmi smutně. Ne, okay. Já jsem si to uvědomovala, že to je potřeba, protože přesně jak říká Denča, jako je to mrtvý kontakt, s kterým už já nedokážu prostě pracovat nebo navázat znova nějakým způsobem tu komunikaci, cokoliv, takže... Super, tak jo, děkuju. A jestli se můžeme teda vrátit k těm automatům, tak děkuju moc. Vrátíme se, takže opuštěný košík jsme si řekli, ten běží a je zastabilizovaný. Potom z automatů máme třeba Facebook Audience, kdy vlastně tvoříme každý měsíc, posíláme do Facebooku audienci zákazníků, který máme v databázi, takže tam s tím potom můžou pracovat další kanály. Běží nám welcome, to jsme si říkali na začátku, reaguje vlastně na pop-up a tvoří tu službu toho, že posílá slevu a posílá i připomenutí v případě, že kontakt tu slevu za nějakou dobu nevyužije. Máme tam elektronický produkt, který teda pomáhá s tím automatizovaně posílat dárkové poukazy. Máme svátek, což je taky jeden ze základních vlastně automatů, který si každý může postavit u nás za skoro na jeden klik. Je to rychlý. A z těch složitějších tam potom máme retenci, která vlastně reaguje na zákazníky, kteří si před 3 měsíci koupili legíny a posílá jim čerstvou dávku legín. Máme cross-sell a máme prohlížený produkt. Cross-sell a prohlížený produkt máme nasazený poměrně čerstvě a je skvělý, že právě před tady tou sezónou, kdy nám tam ty nákupy budou proudit, protože Black Friday je jako skvělej, ale samozřejmě je to zboží se slevou. A když už si zákazník koupí legíny, top, cokoliv ve slevě, tak my doufáme, že ho potom... Cross-sell dovede k tomu, že si doplní svůj outfit o ostatní kousky za plný ceny a zároveň prohlížený produkt. To je vlastně asi ta nejtěsnější za mě personalizace, co může být, protože tam díky web trackingu je to přesně namířené na chování toho zákazníka, kdy my víme, na čem se zastavil, co si prohlížel a tuhle tu nabídku pak máme možnost mu poslat do e-mailu. A s tím jsme vlastně startovali, takže o výsledkách vás budeme v budoucnu určitě informovat, ale tohle jako přece chce každý z nás, když už mu přijde e-mail, tak ať v něm je to, co jako chci a co se mě líbí. Jo, super. A já měl jednu otázku a to jsem zapomněl, takže se budeme muset posunout dál a já si na ní zkusím vzpomenout za chvíli. Vojto, co ty vidíš jako z pohledu toho, čemu se věnuješ a když jsi přivedl do Nebia Store e-mail marketing, tak co vnímáš na tom, že je opravdu jako ten úspěch nebo to, že to mělo tu přidanou hodnotu. Když pomenu slovo tržby, tak zároveň i nějaký jako vedlejší produkt. Vnímáš tam něco takového? Ale za všem je práce. Jo? Takže je to o
o lidech, je to o tom, jestli ty lidi chtějí to posouvat dopředu, protože to, co říká Denisa, a zní to hrozně hezky, tak fakt jako je, já řeknu, 16 měsíců práce, kdy se člověk učí, čistí obět, a teď myslím, čistí tu databázi, protože my opravdu jsme viděli, že jsou tam lidi, kteří na nás nereagujou, tak jsme to museli prostě katnout a opravdu 1/3 databáze šla pryč, jo. A já jsem se vždycky snažil jako říct, že nejsme jako smrt, že nebereme všechno. To znamená, my jako fajn, já mám ty lidi rád, jako pojďme se o ně starat, pojďme jim nabízet to nejlepší, co máme na trhu, ale na druhou stranu, pokud jako se mnou někdo nechce mluvit, tak ať se mnou nemluví a není to moje publikum. Jo. Takže za mě je to, zase říkám, je to systém práce, tak jak u nás dneska běží ten remarketing, tak je to úplně jiný pohled, než který jsme měli, když jsme začínali. Naučili jsme se trošku jako zjišťovat to, jak na to ty lidi reagují, jaký publikum vlastně máme, kolik jsou lidi ochotní za ten brand utrácet, což jako taky není nic malýho, protože když se na to dneska podívám, tak já najednou zjišťuju, že ty lidi tak, jak byli u nás zvyklí nakupovat třeba jednou, dvakrát za rok, tak dneska s náma jdou 3x, 4x. Jo? A to taky o něčem vypovídá. Jestli mám už opakovaný nákupy, protože to nejtěžší je vlastně jako získat jeho důvěru v tom prvním nákupu. Je to sice snažší v tom druhém, ale jako udržet ty lidi, aby chodili za náma pravidelně a opakovaně, to taky něco o tom vypovídá. Jo? Takže i tohle je jako důležitý aspekt toho, aby si tohleto lidi, kteří nás poslouchají a zvažujou nad tím, že by se chtěli do tohoto pustit, tak aby si uvědomili, že opravdu je to spousty práce, je to běh na dlouhou trať, ale vidíte za sebou ty výsledky a vidíte poměrně rychle. Jo? Z pohledu toho, když jdu akvizicema, tak mě to hrozně dlouho trvá. Když jdu remarketingem, tak jsem, já řeknu, o polovinu rychlejší. Super. A Moniko, můžu se vás zeptat, když se začalo Nebiastor věnovat e-mail marketingu, a zaznamenala jste i třeba skrze jako od zákazníků nějaký jako pozitivní ohlas, že přece jenom jako ten brand je mnohem jako silnější právě díky tomu remarketingu a té další komunikaci s těma lidma? Většinou tohle, co my zaznamenáváme, když máme třeba nějakou akci vyloženě nakamaný prodejny, protože my si tam vlastně ty databáze jakoby máme tam rozčleněný vyloženě na online a na retail. Takže vlastně my, když pracujeme s databází a potřebujeme, když to řeknu, ty zákazníky třeba dostat nebo jim dát vědět, že se něco na té prodejně děje, tak ano, už jsme několikrát zaznamenali, že vyloženě ten zákazník jakoby přišel a ukázal nám i ten e-mail a přišel se zeptat na nějakou třeba konkrétní věc nebo na svůj stav kreditů, na cokoliv. Super, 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 super. Jaký kampaně se plánuje ještě do budoucna? Nechal jsem to schválně v plénu, protože nevím, kdo na to chce odpovědět, ale dobře, tak zeptám se Denisy, jaký jsou e-mailové kampaně v plánu do budoucna, zeptám se pak Vojty, jaká je dlouhodobá vize třeba nějakých kampaní nebo vůbec těchhle z těch cest e-mail marketingu, a zeptám se pak nakonec Moniky, kam bych chtěla, aby e-mail marketing se v Nebiastoru dostal. Takže Denny, nejdřív ty, pak Vojta, nakonec Monika. Jo. Z pohledu automatu je to prostě tak, že v tuhletu chvíli jsme na nějakém výkonu téměř 70 e-mail marketingu, který nám tvoří automatizace, které teď máme, plus jsme přidávali ty dvě nové. Takže tam to bude spíš o tom si jako projet ty stávající a říct si, kde by se co dalo optimalizovat. A ten výhled na nové teďka nebude jako ten záměr, do kterého půjdeme do konce roku. A ve one-time rozesílkách tam plánujeme kvartálně a tam už jsme to tady říkali, teďka vlastně bude fokus na Vánoce, bude fokus na Black Friday a po novém roce pak už chceme prostě mířit zase k opakovaným nákupům a vytěžit tyhle ty bonitní měsíce na maximum. A uvidíme, co přinese vývoj automatů, kam je jako posunem, ale ta optimalizace a ohlídnout se za nima je vždycky jako důležitá.
to, že jednou postavím, oni už fungují a nějaký peníze mi vydělávají, to je super, ale vlastně můžu to neustále posouvat a těm zákazníkům i obsahově ty e-maily pozměnit, aby neměli každý rok ten samý košík a každý rok ten samý svátek a tak. Takže určitě jako půjdeme do té cesty optimalizací stávajících kampaní automatu. A ještě se chystá akce, kterou vlastně budeme promovat v e-mailu i v ostatních médiích a o tý vám určitě víc řeknou Monča nebo Vojta, tam to nechám na nich, ale moc se těším, jak vlastně e-mailing s tím bude pomáhat, s tímhletím skvělým nápadem a nemyslím jen ten off, ale i to, co nás čeká jako brandově, aby jsme v těch one time už mohli tvořit ten užší tak se zákazníkem a ne vždycky jenom tlačit na výkon. Ale já to řeknu z pohledu jako nějaký strategie dlouhodobý. Monča pak řekne ty pozlátka, jo. Dlouhodobě ten trend je takovej, že se chceme věnovat těm lidem v rámci jako péče o ty zákazníky. Už ne tím jenom, že jim budeme nabízet ty nejlepší produkty, které si myslím, že máme, ale i tím, že tak, jak my jsme spojení s tím sportem, tak jim chceme nabízet i doprovodný nějaký programy. Jo? Například já řeknu, hele, třikrát týdně chodíš běhat, můžeme tě tadyhle nabídnout i něco jiného, než jenom oblečení, třeba se pojď podívat, jak můžeš trénovat, nebo jak můžeš se stravovat. Jo? To znamená, chceme opravdu co nejvíc ty lidi zamykat do toho prostředí, v kterými se pohybujeme a pro nás to prostředí je hodně okolo sportu. Takže to je jeden takový trend. Druhý takový trend, který se snažíme teďka jako někam zase výrazně posunout, a to je od nového roku, jsou věrnostní programy. Jo, to znamená, tak jak ty lidi opravdu jsou ochotní utrácet za tu značku, tak jim dávat nějakou formou, a teď já řeknu jenom jako v uvozovce cashbacku, ty odměny za to, že s náma opravdu jdou dlouhodobě a pravidelně. Jo? A pak jsou to samozřejmě věci, které jsou spojené s tím zážitkem, tak aby si spojili ten brand s nějakou emocí. A to je věc, kdy vlastně my se budeme snažit, a o tom víc řekne Monča, přetahovat ty lidi z toho onlineového prostředí, kde si nakupujou, do toho zážitkového prostředí. A tam my chceme hodně využít těch kamenných prodeje. A teď, Moni, je to tvoje. Já děkuju. Ne, Vojta vlastně to poslední řekl hrozně hezky, protože já si myslím, že ty lidi na tu kamennou projinu chodí pro ten zážitek. Jo? Už jenom čím nakupují, očima, prostě dotekem, čímkoliv. A samozřejmě my se a věnujeme se těm lidem, myslím si, na vysoký úrovni, že hodně dbám na zákaznický servis a učím takhle i vlastně holky komunikovat na té prodejně. Ať jsem to já, anebo spíš právě manažerka Lenka. Takže to my budeme se snažit zpátky v podstatě jakoby vtáhnout znova ten retail na nějaký to výsluní, kde byl v tomhle. A co se týká nějakých akcí a kampaní, tak vlastně my tam teď připravujeme v nejbližší době soutěž vlastně o vstupenky na Evils. To si myslím, že bude jedna z takových větších kampaní. A pak bychom hrozně chtěli udělat boom vlastně na naše produkty, protože ten, kdo už nebyl má, většinou je to jakoby v tomhle tom ženský, by mi asi dali za pravdu, tak nebyl má naprosto dokonalý střih legín. Takže na tomhle tom my to chceme teď momentálně postavit a jít vlastně s centrálou ruku v ruce a udělat z toho vlastně jakoby boom kampaň na ty vlastně střihy těch legín a že to dělá dokonalou postavu. Dobře. To je skvělý. Já vlastně fakt opravdu přeju, aby se tyhle akce vydařily. A já už jsem se vzpomněl na tu věc, na kterou jsem se chtěl zeptat předtím. A to je, jak často se posílají jednorázové rozesílky nějaký newslettery? Snažíme se držet dva newslettery za měsíc jednorázově a samozřejmě tam jako rozdělujeme segmenty. Nejde to vždycky všechno úplně na všechny, ale
to, co je v naší databázi, to, s čím my teďka pracujeme, tak je jako hlavně gender, protože i ta kolekce je genderově rozdělená a podle toho s těma zákazníkama nakupujeme a je zajímavý, že chlapy utrácí mnohem víc než ženský. Za neby, jako nejvíc v počtu objednávek, ale co do hodnoty nákupu, aspoň z e-mailu. A takže tam je to takhle a pak samozřejmě jdeme v reakci na to, co Nebia chystá, jestli se něco děje na prodejnách a nebo jestli je nějaká nová kolekce, tam ten push pak může být větší, ale samozřejmě je to většinou segmentově, že to není jako vezmeme všechno na všechny. Já už jsem chtěl jít do finále, ale mě to nedá a tady padlo, že chlapy utrácí mnohem víc peněz než ženy. A mě vlastně zajímá, jestli je to spíš jako za pánský kolekce, anebo muži utrácí za dámský kolekce pro své ženy. No, já když to řeknu z pohledu jakoby kamenech prodejem, protože samozřejmě tam se vyskytuju i osobně, tak je to většinou, že muži utrácí právě jako pro svý přítelkyně a pro ženy. A musím teda říct, že to je úplně jako nejbáječnější zákazník, protože s chlapem si tam prostě ještě pokecáte a dozvíte se tam takových věcí, takže úplně dokonalý zákazník. A v tom e-mailu je to dost podobně. Já když si vytáhnu vlastně chlapy a dám tam, že nakoupili z kategorie pro ženy, tak to procento je jako větší. Super, tak jo. Já možná poslední dotaz na Moniku. Moniko, je něco, co byste fakt jako doporučila majitelům e-shopů, na co by se měli při budování svého e-shopu zaměřit? A teď myslím, i když se jako teď budu rozhodovat, že si chci otevřít nějaký e-shop, tak co je fakt jako důležitý? A pak možná v průběhu přece jenom těch 6 let jste asi narazila na spoustu věcí, které vás něco jako novýho naučily. Tak je něco, na co se fakt zaměřit při úplným jako začátku, co je podle vás jako důležitý a potom i v průběhu? Já nevím teď úplně přesně, jak na to odpovědět, protože samozřejmě každý brand je jakoby jiný. Jo. Tím, že já jsem v podstatě vstoupila na trh už v té době se silným brandem, tak si myslím, že jsem měla asi tenhle ten začátek trošku jakoby jednodušší. Pak samozřejmě se to odehrávalo, jak to už tady zaznělo od kolegů, je zatím prostě spousta práce. Spousta učení nových věcí. Samozřejmě jsme narazili i na špatné prostě věci, které nás posunuly dál, ale vyloženě, abych jakoby doporučila, to podle mě to jde strašně těžko jakoby tohoto určit, protože říkám, každý brand je prostě jiný. Jo? A jsou tam situace, které se můžou opakovat, nemusí se opakovat. Je to jakoby jiný. Já když to řeknu asi ze svého nějakého pohledu, tak mít prostě kolem sebe fakt lidi, kteří se posouvat chtějí a chtějí posouvat v podstatě i tu značku, i ten brand a není to vyloženě jenom tak, jakože OK, něco si tam udělám a jdu domů, ale musím fakt jakože zaťukat, že mám kolem sebe lidi, kteří i mě posouvají, což mě na té práci strašně baví. OK. Je nějaká věc, kterou byste udělala jinak? Já jsem věčně nespokojený člověk, takže asi jo. Asi vyloženě jinak se říct nedá, ale to asi ne. Prostě všechno to, tak, co se odehrálo, co se řešilo, tak to tak prostě mělo být. Mělo nás to asi dostat teď momentálně sem, kde prostě teď jako jsme. Takže jinak asi vyloženě ne. OK. Vojto, je něco, co by mohlo zaznít pro posluchače, co by si fakt měli vzít k srdci? Hele, já, když vidím spoustu těch e-shopů, který v podstatě nějakým způsobem spravují, tak dívejte se ne na to, jak to vypadá zvenka, dívejte se na to, co je pod tou pokličkou. Jo? Protože opravdu ten tracking potřebujete k tomu, abyste udělali ten výkon. To, že to navenek vypadá hezky, ještě neznamená, že máte všechno to, co potřebujete vlastně pod tím. Jo, tam bych asi šel. A pak opravdu je to o trpělivosti, je to obklopit se lidma, který chtějí, a ne, který prostě jenom se vezou na té vlně, že se teďka přechází do toho online a o veliké pokoře, protože vás čeká spoustu problémů, spousta překážek a pokud ale budete pracovat vytrvale, pravidelně, a náš táta mě učil vždycky, jedno jediné pravidlo a ten mi říkal, platí pravidlo 7.0.0. A to pravidlo 7.0.0 znamená,
že v 7 hodin ráno si sedneš k tomu, co tě živí, a neodejdeš od toho, dokud to není hotový. Jo, tolik asi za mě, no, když se chce někdo pustit do projektu. Obecně v podstatě, do jakýhokoliv. Nemusí to být jenom e-shop, může to být zrovna třeba mailing. Mm-hmm. Tak jo, Denny, něco za tebe, co by mohlo zaznít? A jinak samozřejmě děkuju, Vojto, 007 má ode dneška úplně jiný rozměr a už to je i 700. Takže teď vždycky, když se budu koukat na Jamesa Bonda, tak si na tebe vzpomenu. Jo, jo. A za mě už asi jen jako pojďte do email marketingu, ať máte databáz, ať začínáte a nemáte těch kontaktů moc, anebo ať už nějakou databázi máte, ale doteďka jste nevyužívali, tak se toho nebojte a vyzkoušejte si to. Určitě se vám to vyplatí a nezapomeňte na to dát tomu jako hlavu a patu, mít tam ten plán a ta strategie nemusí být roční. Pojďte kvartálně, naplánujte si měsíc, co chcete dělat a kam chcete jít. A za mě to neskusit je vlastně promarněná šance a jak se ukázalo i u Nebia Store, tak ten email marketing opravdu může pomoct. Tak jo, já vám všem moc děkuju, že jsme tady spolu strávili takhle příjemnou 3/4 hodinu. A pokud se naši posluchači chtějí podívat na to, jak se Nebia Store dařilo právě v loňském roce, tak u nás na webu najdete kejsku, a jak dopadly Vánoce v roce 2021. A pokud vás zajímá, co Monika s Vojtou v Nebia Store chystají příští rok a chcete být u těch velkých kampaní, tak to nejjednodušší je, když se na stránkách Nebia Store prostě zaregistrujete k odběru newsletteru a už tady padlo, že s největší pravděpodobností vás tyhle ty akce neminou. Takže Moniko, Vojto, Denny, moc díky, že jsme tady takhle spolu mohli být, moc díky, že jste se podělili o svoje zkušenosti. Já věřím, že pro každého tady zazněla aspoň jedna věc, kterou budou moc aplikovat nebo na kterou se zamyslet, a budu se zase těšit někdy jinde, někdy příště, třeba živě. Mějte se krásně, děkuju. Děkujem. Děkujem za pozvání.